Co? My dva si můžeme jít klidně na chviličku zatančit, jestli si troufáš. Já si troufám, protože teď bude zpívat zpěvák, který patří k legendám českého Big Beatu. Takže dámy a pánové, kapela už je tady a s kapelou dnes večer v tutovce Petr Novák. Ano, chopte se tady toho kola a zatočte s ním, jak uznáte za vhodné, hlavně, aby se to alespoň jednou dokola otočilo. Někdo na vás určitě bude velice dobře vzpomínat, protože mu pomůžete, aby se dostal sem do herny a bude si říkat, ten Petr Novák, ten mi ale dneska večer přines štěstí. Takže uvidíme, komu přinesete štěstí. Budou to, dámy a pánové, dva z vás a ti dva sedí na žlutém a modrém sedadle s číslem 65. Děkuji Petru Novákovi. Beatu má své místo. Za chvíli ho tady přivítáme. Všichni ho dobře znáte. Rytíř smutné postavy, avšak veselé mysli, Petr Novák. Povídej, jestli tě má hodně rád.
Jestli když večer extra ti polibek dá, tak jako já, to už je dávno, tak povídej, hej, povídej, nechal tě být, vždyť měl tě tak rád. Nebo se nechala jít, když šel k jiný spát, tak jako mě, to už je dávno, tak povídej, hej, povídej, povídej. Večer se blízká, nepřestala se spát. Povídej, ne, já se nevrátím ti domů spát. Svou lásku ti vyplatím, víc nemůžu dát. Jak jsem dal cít, to už je dávno, tak povídej, hej, povídej, povídej, povídej. Přijal i muž, který stál určitě u samého zrodu české populární hudby, které se říká Big Beat. Určitě znáte skupiny Mephisto, samozřejmě Olympic, Flamengo, a zrovna ve Flamengu, a nejenom v něm, ale třeba také v country beatu Jiřího Brabce patřil jako solový zpěvák ke hvězdám Karel Kahovec. Nazdar, Karle. Nechci byl, nechci byl. Nechci byl. Ne, tak co? Nemám. I, písmeno I, to je sedadla 16 až 30, prosím. Tak my jsme si to tady zkoušeli, tak trošičku tak to losování, tak v podstatě vždycky se mu povedlo to samé, co se mu povede teď. To znamená, vylosoval si písmeno B, už je mu asi souzeno. Je to poslední dnešní kapitán, opravdová legenda české populární písničky. Klaunova zpověď, Náhrobní kámen, to jsou písničky, které zlidověly stejně jako písničky třeba Suchého Šlitra, Voskovce a Wericha. Petr Novák! Bečko, jo, Hamlet je souzeno. Jednička až patnáctka. Petr Novák si sedá k prvnímu stolku. Dámy a pánové, ještě než začneme, tak bych rád přivítal jednoho hosta, a to dílerku, nebo prodejkyni, prodavačku, z níž první je právě připravena. Pojďte, přátelé, pojďte, jdeme na to. No. Tady se stalo něco, s čím jsem já vůbec nepočítal. Tak, víte, ruský kuželník. Tež, hezká škodolivost od tvůrců této krásné hry. Ruský kuželník. Za chvilku dostanu ráno. A dobře mi tak, dobře mi tak. Je to první hra, která vám nabízí možnost, tedy vítězi této hry, že uhraje pro svůj tým, pro svoje družstvo 15 000 korun. Ale ten, kdo skončí na chvostu, ten nás bohužel skutečně opustí. Ale nebudu předbíhat, začneme. Kdo začíná? Petr Novák, kde jako první. Tady máme takovou odhodovou čáru. Je potřeba ovšem srazit ty kuželky jaksi pohybem ze zadu, ano? To znamená nejprve poslat. Ano, správně. Skvělé. No, jsem posílal. Ještě musím říct, že ty krajní okrajové kuželky jsou za bod a já jsem za dva.
Hezky, ano. Zatím 5 bodů. Teď by to chtělo tady dozadu, Petře. Čili větší oblouček, výborně. Ano, výborně. To je moc hezký, ano. Jestli se nepletu, je to 7 bodů, pánové? 1, 2, 3, 4, 5, ano, 7 bodů, 7 bodů. Skvělý. Tak, Karel Kahovec. Gratuluju. Karel Kahovec, který, když si to tady zkoušel, tak byl velice úspěšný, tak uvidím, jestli si nevyházel všechny úspěšné hody. Nevím, jak teď, no. Tak pozor teď, no. Když se snažit. Držte mi palce. Všechny. Jako okloukánek, já se na to nemůžu koukat. Tam. To je velmi dobrý hod. Ano, výborně. Hezky. Velice úspěšně. Tak, kolik to máme? 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 bodů. Je to tak, ano? Radku, patříme k sobě. 7 bodů. Nedá se nic dělat. 7 bodů a Radka Kovaříková jde ukázat, že nejenom chlapi jsou v téhleté typicky rekreantské hře. Na ROH rekreacích to bylo velmi oblíbené. Střílej. To já jsem ještě nezažila. Ne? Ani nevíte, co to je ROH? Je, to je šťastná hra. To bylo před Falbrem ještě, ROH. Buho, hasky! Krásně, a ještě jeden. Kdyby to chtělo někam tam, severovýchodně. Hasky! Hasky, kolik to máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Osm, přátelé! René, ale to je vysoko nasazená laťka, co? 8. Ona už to zkouší do toho manželství. Já to dole nebudu ani radši komentovat, ne? Ale opravdu ten fortel byl úžasný. Tak co vy? Hezky, to bylo první ranou velmi pěkný. A průma. Čili dovolení spočítám 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ne, 7 hodin. Na tom stejně. No, dobré. A Jarka Obermajerová přichází ale opravdu k velice těžkému úkolu, protože zatím byli všichni hrozně dobří. Zatím to všem strašně šlo. No šlo právě, já se bojím ta konkurence teď. A ta zodpovědnost na mě. Do mě vždycky, do mě se trefil zatím každej. A nejenom kůželka. No, ale a ještě jedna rána. Kam by to tak myslíte, kterým východně nebo západ? Já bych, tady trochu na západ malinko vyšel. Trošičku víc bych to vybočil. To je, vypadá to dobře. Ne, tak je to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bodů. 6 bodů. Tak, přátelé, a já už vidím, že máme toho, kdo nás bohužel opouští. Je to Jarka Obermajerová, takže se loučíme. Máte jediná 6 bodů. Je to sice krásný výsledek, ale v tomhle úžasném společenství to bylo nejmíň. Čili si jdete sednout a čekáte, jak to s vámi dopadne. Potles diváků, pochopitelně zatím. Jediná odměna. Petr Novák, Karel Kahovec i René Novotný 7 bodů, ale co to bylo proti Radce Kovaříkové? 8bodová! Úžasné, získává 15 000 korun pro svůj tým. Prosím, posaďte se. No, šance Reného Novotného se nezmenšily, naopak. Zvýšili se, už je 6 míčků v jeho sloupci, ostatní maximálně tak po 4 nebo po 3, to znamená, že si může počkat, že to s ním dobře dopadne. Ale každopádně se pustíme do hry, ve které budete všichni ve hře, kromě samozřejmě Jarky Obermajerové, která bude čekat, jestli náhodou ten její sloupec nakonec jí nepomůže, ale vy 4 si jdete zahrát hru Ježci. Pojďte. Ta hra je velice dramatická, slibuje ohromné napětí
ale my si ho ještě trošičku prodloužíme tím, že si nejprve vylosujeme, ve kterých dvojicích, v jakých dvojicích budete vlastně hrát spolu. Samozřejmě, že když ještě, tak teď budete tahat takové malé ježečky. Tak, Petr Novák modrého ježečka. Jakého si vytáhne Karel Kahovec? Šulička Šmátralka. Šulička Šmátralka Šmátra. Šmátralka taky modrý, no tak je to jasný. Tak je to jasný, už nemusíte ani losovat. Manželská dvojice, manžel Novotný, pojďte se postavit sem. Pánové, pěvecké legendy si stoupnou sem a za chvilku vám svěříme do rukou takovou malou zbraň. Ti Ježkové, když se na to podíváte, takhle to, já nevím, jestli to kamera úplně odhaluje, bylo by potřeba porovnat, to jsou monstra. Vladimír Menšík v lahé paměti by řekl pravděpodobně nukleární hovada. A vůbec by nepřeháněl, protože to jsou stvoření, která mohou ničit. Právě proto jsme je umístili do téhleté ohrady a oni skutečně ničit budou, ale naštěstí jenom věc, která má minimální hodnotu, a to jsou tyhlety balonky. Je vám, doufám, jasné, že když jste si vyvilosovali modrý, že budete hrát s modrým ježkem, budete ho ovládat dálkovým ovládačem. A úkolem a účelem této hry je zlikvidovat co nejvíc modrých balonků pro vás, zelených balonků pro vás. Samozřejmě se to dá velice těžko korigovat, i když manipulovat s tím jde doprava, doleva, rovně, dozadu, ale když se vám povede probodnout i ten soupeřův balonek, tak jste prostě dali vlastní gól. To se nedá nic dělat a nahráváte. No a za minutu uvidíme, komu se povede zlikvidovat víc balonků, případně když se to povede do minuty, no tak samozřejmě hra končí dřív. Je vám to jasné? Jasně. Tak, chopte se těch ovladačů. Přátelé, já mám takový pocit, to jsou totiž skutečně zbraně a za chvilku uvidíte, jsou to takové zbraně, že jsou přímo kompatibilní s NATO. Bych řekl, jo? Tak. Jste připraveni? Samopal, ano. Jo? Je trošičku samopal, jo. No, tak, minuta, pozor, začíná teď. Hezky. A pozor, měnit, ano. Zapomněl jsem, že budete měnit po první výzvu, jestli ho byste ještě nemoukli, aha. A teď dobře. Hezky. Měnit, ano. Dozadu malinko. Velice důležité pravidlo, že si vystřídají hráči. Dopředu. Jo, výborně, ano, předávám. Zatím jsou o jeden balonek vepředu. Dopředu. Petr Novák. Dopředu. Je to vyrovnané, dozadu. A za to zvolte. A sem. Pojď, zaber, ještě jedno, dozadu a zaber. Hop. Zase zpátky dozadu. Dobře. Opruj. 3, 2, 1, konec. A s tím posledním mým zvoláním dokonce ještě René devastoval ten poslední balonek, takže je to jasné. Pánové, vám jenom poděkuju. Činili jste se úžasně, ale... Já jsem blbej, jo. Ne, mírumilovnej. Petře, děkuju, Karle, taky. Pánové, posaďte se a doufejte, že vám to vyjde se sloupcem. Pojďte sem. N, to znamená Radka Kovaříková. A zároveň také sloupec B, Petr Novák, který už vypadl, ale pořád má šanci, že by se mohl do hry vrátit. Ale jinak je to celkem docela dobře srovnáno. Tak. No a čeká nás hra, tedy respektive nás. Čeká hra na manželskou dvojici. Aby si zahráli se štěstěnou. Stojím tady u téhleté záležitosti a mám takový pocit, že i tady se rozhodlo a dopadne to určitě velice zajímavě, protože stejný počet míčků, ať se na to dívám ze všech stran, je to tak, má písmeno G, to znamená družstvo, jehož kapitánem je René Novotný, ale protože ten se stal vítězem celé hry, tak v tom případě by nastupoval druhý hráč v druhý pořadí. Ale není třeba, protože stejného počtu dosáhlo i družstvo, které bojuje pod písmenem I, a to je Karel Kahovec. Přátelé, tito dva hráči si to teď rozdají o celkové vítězství. Pánové, pojďte sem. V téhleté hře už jde veškerá legrace stranou. Já doufám, že ne, tedy samozřejmě. Ale tady už jde opravdu do tuhého, protože vítěz této hry deleguje svůj tým do hry o 500 000 do hry Sudá lichá. Ale nebudu předbíhat. René si může zvolit jako vítěz těch doprovodných her, do kterého rukávce
vsune svou paži. Já jsem pravák. Pravák, čili žlutá. Karel se přesune k červenému. A co je podstatou vaší hry? Pojďte se ještě podívat, co vás čeká tady vepředu. Je tady taková schrána. Tady možná budeme docela rádi, když nám poradíte, jak bychom tomu mohli napříště říkat. My jsme si mysleli, že temná komora, ono to moc tak úplně temné není. Hlavně, aby se mě z toho nezatemnilo trošičku, ale zkrátka dobře, jsou tam červené a žluté míčky, které teď zatím spočívají v klidu. Jenomže za chvilku ze spoda zafučí vítr, vzdušný vír, a ten je uvede do pohybu, protože jsou to míčky z pěnové hmoty, takže budou poletovat vzduchem, a úkolem pánů je, vidíte, Karel si souká rukávy, nebo jeden ruka, bude odchmatávat ty míčky. Pochopitelně příslušné barvy, to znamená Karel červené, René žluté. Protože na to pánové nebudou vidět, tak se velice často stane, že odchmatnou míček kolegův, soupeřů. Vytáhnou ho ven, ale jestliže ho nechtějí nechat vyhrát, tak ho tam zase pěkně vrátí. Jinak svoje míčky budou dávat tady do těch zásobníků, do těch sil, a kdo bude mít na závěr minutového limitu nejvíce míčků, vyhrává. Kdyby je to tak sympaticky, tak mu tam můžu ten míček samozřejmě. No kdyby ano, kdyby... kdyby... Ne, třeba René, se zlobí. Kdyby René třeba ze sentimentality a z lásky k písničkám Karla Kovce mu chtěl přilepšit, ale skutečně, kdyby se to stalo a vytáhl... A co kdybychom to hráli, že bychom si dávali každý? No, to byste potom byli strašně pomalí, to byste se flákali a to mi nepotřebujeme. Kdyby se vám ale stalo, že skutečně tam omylem hodíte soupeřů míček, je to malá domů, respektive je to vlastní gól, a tím pádem byste přilepšili soupeři. Tak se do toho pustíme. Pozor, minutový limit začíná teď. Jedem. Ano, to ještě platí, čili takhle, ale stejně je to jasné. René byl urval hodinky, chudák. Takže Karla to stálo vítězství a ještě hodinky, ale René byl o hodně lepší. O 1, 2, 3, 4 míčky zvítězil René Novotný. Karle, díky. Gratuluju taky. Super.